Tak naše další otázka je, jestli jsi démon. Pokud ano, dej nám znamení. Mně se brutálně motá hlava. Ale tak to zbalíme a jdeme. Já vím, krevka. Ne, tohle se stane, vole. Kámo, co to? U obce Mukařov, kousek od Prahy, se nachází tajemný les Pánova Březina, který podle legend přitahuje tragédie. Události ze začátku prosince roku 2020 tohle tvrzení jen potvrzují. Okolí lesa se totiž během 11 dní objevila celkem 3 mrtvá těla. Nikdo nedokázal určit, co přesně se těmto zesnulým stalo. Jednu z obětí se dokonce nepodařilo identifikovat. Nedalo se ani určit či potvrdit cizí zavinění. A podle některých názorů mohlo jít o sebevraždu. Co se ve skutečnosti stalo a jak k těmto úmrtím došlo, se už nikdo nedozví. Mezi místními kolují legendy o tajemných silách působících v lese už desítky let. Dokazovat to mají mimo jiné i další tragické případy, ke kterým došlo v minulých stoletích. Jedna žena měla být v lese zabita žoldáky, protože před nimi schovala poklad. Zemřel zde také zamilovaný pár, kterému rodina nechtěla požehnat. Utekli do lesa, kde umrzli. Poslední tragédií byla sebevražda, kterou zde spáchal mladý student z Prahy. Lidé mají dodnes na tomto místě pocity zvláštního neklidu a stísněného pocitu. Podobnými stavy mají v místě údajně trpět i zvířata, která zrychlují a chovají se neklidně. Zvládli byste noční návštěvu lesa Pánova Březina? Dejte odběr, pohodlně se usaďte a užijte si video. Zdravím vás všechny, já se jmenuji Johnny MKV, dneska se nacházíme v Mukařově, na místě, který je protkaný strašidelnou minulostí. Na tomhle místě už jsme několikrát byli, každopádně jsme tady neskoušeli nové metody naší komunikace. Proto tady dneska jsme. Moc děkujeme všem předplatitelům na herohero.co/JohnnyMKV. Odkaz máte jako první v popisku. Pokud budete chtít podpořit náš kanál, určitě tam utíkejte. Teď už dejte odběr a můžeme jít na video. Let's go. Nejvíc, který mi prostě přijde celkově, kámo, tady ten les. Prostě když se na to podíváš, jak to vypadá, kámo, čím na to? Prostě už takhle od pohledu je ten les prostě nechutnej. Jsou tady nějaký cesty, kámo. Mezi tím prostě jakoby takový hrozně hutnej les, nebo jak to říct, kámo? Tak to celkový vibe toho lesa je takovej temnej, ty vole. Takový, že v tom nevěstí nic dobrýho. Dneska jsme se rozhodli, že na tohle místo půjdeme celý tým, protože popravdě tam, kam jdeme, nemusíte tam být vůbec bezpeční, protože z minulého videa se Stevenem tak víte, že tady se nachází nějaká panenka. My nevíme, jakou minulost má ta panenka, vůbec nevíme, jakou má minulost. Každopádně, když jsme o tom přemýšleli jako doma, když jsme si říkali, co by to mohlo být, tak tam přišly nějaké jako myšlenky na to, jestli náhodou není ta panenka spojená s nějakýma paranormálníma jevama. Víme, že i teď se tady prostě dějí nějaké věci, které nejsou úplně fresh, jo. Ten les prostě sám tomu jako fakt dává tu energii. Každopádně, my půjdeme tudy doleva, tudy dovně, za tou panenkou, ale chtěl bych se podívat i sem, že mě docela zajímalo, jestli není něco tady, protože vím, že mám takový blbý pocit, že když jsme tady byli se Stevem, tak tady něco bylo, hoši. Tak je napravo v lese nebo nalevo. Myslím, že kříž nebo něco. Hele, spadlý strom. Kámo, ale počkej. Myslím, že přímo tady byl ten kříž. Jestli to spadlo na něj, tak to seš úplně jdem. Slyšeli jste to? Jo. Křupky nějaký. Srnka, kámo, asi ty vole. Tady byl minule ten kříž, ne? Jo. Aha, ale tady je jako spadlej strom, vole, takže... Takže tady... asi po kříži, kámo. Tady... Aha. Já jsem se mám Jsem se reálně pochc, kámo. Tak tohle byl ale hnus. Ale to bylo nějaký zvíře. No právě. Hele, tady je ten potok. To tam taky bylo psaný, že v potoce našli ty mrtvoly. Aha. Potoce. Světlíškové. Hoši, slyšel jsem nějaký písknutí nebo něco. Mráz v zádech. Kámo, musíme si fakt dávat pozor, tady jsou úplně popadaný větve, kámo. Jdeme špatně možná. Ticho. Ne. Tak to ne. Pšt. Počkej. Ne, teď si fakt nedělám prdel, slyšel jsem Nalevo, něco? nalevo. Ne, já jsem slyšel jako prase nebo něco. No počkej, vole. Kámo, to bylo jak... Počkej, stůjte, hoši, stůjte. Stůj. Počkej. Kámo, co to? To nemůže být, kámo, stromy, tohle. Hoši, pište do komentáře, jestli tam něco vidíte. Tak co to bylo, kámo? Hele, už budeme u té panenky, hoši, jo? Kámo, přijde mi to extra nechutný. Tak se fakt reálně bojím, jako. No jasně, no. Tohle už. To je moc, kámo, i na mě, vole. Mám tam koučí, vole, jak už to vírou, víš? Jsme tady, hoši. Kámo, to je úplně jak z hororu, ale bez prd... To je hrozně nelidský zvuk. No je, no. Kámo, je tam. No jasně. Nevím proč, ale bolí mě hlava, hoši. Tohle je prostě, kámo, To je ultra. too much, kámo.
Nechutný. To jsme tady minule ještě našli nějaký bodák, že jo? Dámy a pánové, jdeme teď rozložit komunikační přístroje. Budeme zjistit, jestli tady prostě v tomhle okolí jsou nějaký paranormální jevy a taky jestli přímo tahle panenka není nějak s něčím spojená. Jako kámo, je to nechutný říct, ale třeba s démonem, kdyby to bylo spojené, tak by to bylo ultra nechutný. Hoši. Jdeme rozložit komunikační přístroje. Máme tady SLS kameru, která natáčí obrazovku, máme ji také na stativu, máme ji namířenou přímo na panenku. Zatím se tam nic neukazuje, každopádně teďkon máme tady komunikační přístroje, Spirit Box a EMF detektor. Půjdeme se ptát na otázky a uvidíme, jestli se náhodou něco objeví. Buď tady na SLS kameře, to bude hlídat Matt, anebo jestli třeba přesně tak, nebo jestli něco se neobjeví na přístrojích, jestli s námi něco nezačne komunikovat. OK, já první, co bych udělal, je asi to, že bych si vzal EMF detektor, pojď mi to. Tak, zapneme EMF detektor, klidně to projdi to kolem ní. Hele. Úplně rudý čísla, kámo. Oranžový až červený čísla. Tady nic. U ní to je, viď? Hele, teď to přestalo. Hele, zase. Tady, u hlavičky. Tady něco tam je, no. Hele, zase. OK, to nám jenom dává znamení, že tady něco je, no. Tím pádem není to vidět na... Nic? Hele, není to vidět na té kameře, ale nevadí, vypni to. Zapneme teda teďkon teploměr a půjdeme se ptát. Zdravíme tě. Chceme ti říct, že přicházíme v míru s tím, že se chceme zeptat na pár otázek. Stojíme naproti panence a zajímalo by nás, jestli je tu někdo s námi. No tak to jsi blázen. Co to znamená? No, že je. No reaguje. Asi jako hodně reaguje? Pokud jsi nějak spojený s tou panenkou, jsem chtěl říct, ať přestane pípat. Pokud máš něco společného s touhle panenkou, přestaň pípat. Pokud je vás tady víc, dej nám znamení. Stačí dojít k té krabičce a dotknout se jí. Je to tam? Je jich tady víc? Kámo, já něco slyšel. Že jo. Kámo, něco slyšel tamhle. Dokázal by si nám taky skrze Spirit Box dát znamení, pokud v této panence přebývá duše někoho ze zesnulých z tohoto lesa, dej nám prosím znamení. To bylo asi více, že... Zatím nic na SLS kameře? Ne. Mě by zajímala jedna věc. No. Jestli se pojí na tu panenku nějaká tragická minulost. Pokud ano, přestaň pípat. A začalo zase znova. Tak to jsi no mé dem. Počkej, Hned. ptám se. Hrozí nám nebezpečí? Jestli ano, tak přestaň pípat. Docela se mi ulevilo teď. Tak jo. No nic, dobrý. Máme odejít? Jestli ano, přestaň pípat. Tak to ne. Zkusíme teď Spirit Box jako takový, OK? Hele, zapínám to tam. Dámy a pánové, já vám to ještě ukážu zblízka, protože nejvíc scary mi na té panence přijde to, jak se na ní podepsal čas, ty jo. Jak se na ní podepsal čas a jak vypadá, kámo. Vůbec si neumím představit, jak dlouho tady ta panenka může ležet. Každopádně, nejvíc brutální, a na to se právě chci teď zeptat, já nevím, jestli jsem se na to už ptal. Každopádně, chtěl bych se zeptat na to, jestli ta panenka patřila někomu z obětí tohohle z toho místa. Ale zapnu teploměr, protože skrze teploměr se hodně často s náma spojovala ta entita nebo... Ty vole, kámo. To jsem se vám poslal. Co to bylo? Počkej, my tam jdeme, počkejte tady. Dámy a pánové, něco jsme slyšeli. Něco jsme odsud slyšeli, nějaký křupnutí nebo spadnutí větve. Jako fouká hodně vítr, ale přijde mi to prostě divné. OK, dámy a pánové, zkusili jsme skrze Spirit Box použít teploměr, ale teď zkusíme hlavní funkci toho Spirit Boxu, což je vlastně to, že zapnete rádio. V rychlosti to rádio mění ty rádiové vlny a vytváří takzvaný bílej šum, skrze který dokážou entity komunikovat. Já to zapnu, jdeme na to a budeme se ptát na otázky, klidně i na ty, které už jsme se ptali, a ono by to mělo, počkej, nejde to zapnout, jo, dobrý. Ono by to mělo odpovídat právě už i normálně slovama. Dokážeš nám skrze Spirit Box říct, jak se jmenuješ? Jdu, jsem slyšel. Kam jdeš? Teďka. Dokážeš nám skrze Spirit Box říct své jméno? Možná. Jak možná? Dokážeš nám říct své jméno? Nechce nám říct své jméno. Patřila tahle panenka tobě? Nic. Hele, zkusíme ještě jednou teploměr a budeme se zeptat na nějaké otázky. Zajímalo by nás, jestli se stalo něco přímo na tomhle místě, kde teď stojíme. Pokud ano, dej nám znamení skrze Spirit Box. Hoši, bliklo mi to tady. Co? Celý to zčernalo, asi na vteřinu.
Počkej, ale Jako kdyby se to chtělo vypnout. nebyl tam ten skelet. Ne, to jsem neviděl, ale ten komp byl, kdyby se prostě najednou vypnul, ale po vteřině se to zase rozsvítilo. Aha. WTF? Bylo úplně divný. Asi kam chyba v kabelu nebo v něčem. Ne, nabíjí to vidím. Nabíječka nebo tak něco. Nabíjí to napravo dole. Oh. Co to bylo? Kámo. Naše další otázka je, protože si nám skrze Spiritbox nechtěl odpovědět na otázku, jaké je tvé jméno, tak naše další otázka je, jestli jsi démon. Pokud ano, dej nám znamení. Vyplo se to. Zaplo. Píplo. Blikota. Pokud je panenka posednutá démonem, dej nám znamení. Skrze Spiritbox si nám nechtěl říct své jméno. A proto je naše další otázka, jestli náhodou nejsi démon. Pokud ano, dej nám znamení.